Vážení členové zákonodárného sboru, vážení hosté, předstupuji před vás jako první prezident České republiky, který byl zvolen přímou volbou občanů. Uvědomuji si obrovskou odpovědnost, která z toho pro mne vyplývá, a jsem připraven této odpovědnosti dostat. Nejprve bych rád poděkoval všem občanům, kteří mi dali svůj hlas. Obdržel jsem množství blahopřání z celé republiky a protože není v mých silách na tato blahopřání odpovědět jednotlivě, dovolte mi, abych poděkoval alespoň těmto a tímto způsobem. Dovolte mi rovněž, abych vyjádřil uznání všem občanům, kteří volili mého protikandidáta, za to, že se účastnili voleb a uplatnili tak své aktivní občanství. Každý z nás v životě někdy vyhrál a někdy prohrál. Vím, jak je obtížné unést tíhu porážky, ale vím také, jak je těžké odolat pokušení, které přináší vítězství. Proto jsem řekl, že chci být prezidentem všech občanů bez rozdílu jejich politických názorů a jsem si vědom toho, že tento závazek nemohu naplnit pouhými slovy, ale především konkrétními činy v průběhu svého funkčního období. Řekl jsem také, že chci být hlasem dolních 10 milionů neprivilegovaných občanů, protože ti privilegovaní svůj hlas, nebo spíše hlasy, už dávno mají. Vzhledem k tomu, že svoji představu spolupráce prezidenta republiky s vládou a parlamentem chci diskutovat s představiteli těchto institucí, dovolte mi, abych se ve svém dnešním vystoupení soustředil na 3 základní cíle, které spojuji s výkonem své prezidentské funkce. Tím prvním cílem je uklidnění a stabilizace české politické scény. Jsem si plně vědom toho, že bez podpory veřejnosti je pro jakéhokoliv jednotlivce tento úkol nedosažitelný. Ale řídím se zásadou, že lépe než proklínat tmu, je zapálit alespoň jednu svíčku. Nabízím prezidentský úřad jako neutrální pole pro dialog všech parlamentních stran, ale i dalších významných společenských organizací, ať už jsou to odbory, zaměstnavatelské svazy a další instituce. Jako prezident, který není přímo ani nepřímo spojen s žádnou parlamentní stranou, nabízím, budou-li si to zúčastněné strany přát, roli prostředníka a roli moderátora, ale v žádném případě nikoli roli soudce, protože tato role
prezidentu republiky evidentně nepřísluší. Vycházím ze zkušenosti, kdy se v minulosti dokázaly dohodnout dvě nejsilnější parlamentní strany a tuto dohodu také beze zbytku dodržely, takže bylo možné, aby se Česká republika dostala z tehdejší ekonomické krize a obnovila hospodářský růst. Věřím, že na daleko širší bázi věcným a pokud možno i přátelským dialogem všech relevantních subjektů se nám podaří nalézt společný jmenovatel v zájmu dalšího rozvoje České republiky a hájení jejich oprávněných národních zájmů. Druhým cílem, který považuji pro plnění prezidentské funkce za důležitý, je podpora toho, čemu již přes 20 let říkám ostrovy pozitivní deviace. Jsou to ostrovy nadprůměrného výkonu. Jsou to osobnosti, které svým celoživotním dílem přinášejí prospěch naší zemi. Jsou to mimo jiné podnikatelé baťovského typu, kteří reinvestují své zisky do oblasti svého podnikání a novými investicemi tak vytvářejí nová pracovní místa, snižují nezaměstnanost a řádně platí daně do státní pokladny. Jsou to úspěšní starostové, kteří dokázali zvelebit své obce nebo svá města. Jsou to významné osobnosti z řad školství, zdravotnictví, vědy, kultury nebo sportu. A s těmito osobnostmi bych se chtěl setkávat a chtěl bych rozšířit počet dnes udělovaných státních vyznamenání, protože věřím, že mnoho lidí, kteří svojí celoživotní prací přispěli k rozvoji České republiky, si takové ocenění zaslouží. Nezapomínám však na to, že v této republice žijí miliony lidí, kteří vykonávají, řečeno Masarykovými slovy, onu drobnou, černou, trpělivou a poctivou práci. Že právě tito lidé jsou solí země a že právě tito lidé jsou živnou půdou, z níž tyto vynikající osobnosti vyrůstají. Proto bych se chtěl s nimi při návštěvách jednotlivých krajů co nejčastěji setkávat a chtěl bych jim pravidelně skládat účty ze své prezidentské činnosti. Vedle podpory ostrovů pozitivní deviace však prezident musí bojovat proti jejich opaku, tedy proti ostrovům deviace negativní. Jedním z nejnebezpečnějších takových ostrovů jsou kmotrovské mafie, které parazitují na těle české společnosti, vysávají z tohoto těla krev a nevrací této společnosti žádnou přidanou hodnotu, ať už formou nových investic nebo řádného placení daní. Jsem hluboce a dlouhodobě přesvědčen, že nejúčinnějším nástrojem v boji proti těmto ekonomickým mafiím je zákon o prokázání původu příjmu a majetku, včetně možnosti zabavení
nelegálně získaného, tedy nakradeného majetku. A i když prezident nemá zákonodárnou iniciativu, budu se trpělivě snažit přesvědčovat poslance a senátory, aby takový zákon navrhli a aby takový zákon byl přijat. Druhým ostrovem negativní deviace jsou podle mého názoru neonacistické bojůvky, které občas řádí v ulicích našich měst. Jejich členové vyznávají ideologii, která by v případě svého vítězství vedla k vyhubení českého národa, a tedy i jich samých. Za třetí ostrov negativní deviace pak pokládám podstatnou část českých médií. Tu část, která se zaměřuje na vymývání mozku, na mediální masáž a na manipulaci veřejným míněním. Tu část, jejíž představitelé vynikají pozoruhodnou kombinací minimálních znalostí a maximálního sebevědomí. Upovídaní komentátoři, kteří píší o všem a nerozumějí ničemu, mě připomínají Čapkovu definici literárního kritika jako člověka, který radí spisovateli, jak by on napsal knihu, kdyby to uměl. Prezident musí podporovat úspěšné a společnosti prospěšné osobnosti, které jsou často obklopeny závistivou hloupostí, a musí jim trvale říkat, nenechte se otrávit. A naopak závistivým hlupákům, za nimiž není žádná vlastní poctivá práce, musí trvale říkat, neotravujte. Dámy a pánové, jsem si vědom toho, že tyto tři úkoly nemohu splnit sám. Nabízím proto přátelskou ruku ke spolupráci bez rozdílu politické příslušnosti všem těm, kdo tyto tři úkoly považují za důležité a kdo jsou ochotni přispět k jejich naplnění. Dovolte mi, abych své dnešní vystoupení, ač tolerantní ateista, uzavřel modlitbou, kterou mnozí z vás znáte. Bože, dej mi odvahu, abych se snažil ovlivňovat věci, které ovlivnit mohu. Bože, dej mi pokoru, abych se nesnažil ovlivňovat věci, které ovlivnit nemohu. A Bože, dej mi moudrost, abych dokázal rozlišit mezi prvním a druhým. Děkuji vám za vaši pozornost.
Děkuji vám, pane prezidente. Složením slibu se ujímáte svého pětiletého mandátu. Přeji vám, aby se vám podařilo naplnit nejvyšší úřad v naší zemi ke spokojenosti občanů České republiky, abyste udržoval dobré jméno a pozici naší vlasti v zahraničí a nalezl k této náročné službě spolehlivé partnery a spolupracovníky. Zároveň vám přeji pevné zdraví. Vážené paní senátorky, vážené paní poslankyně, vážení páni senátoři a vážení páni poslanci, vážení členové vlády, vážení vzácní hosté. Program společné schůze obou komor parlamentu České republiky se naplnil. Děkuji vám všem na účasti na této schůzi a schůzi končím. Závěrečným slovem předsedkyně poslanecké sněmovny Miroslavy Němcové končí slavnostní schůze poslanecké sněmovny a senátu parlamentu České republiky. V tuto chvíli budou odneseny historické prapory, poté státní vlajka a vlajka prezidenta republiky ze sálu. Byli jsme tedy svědky historické události, složení slibu prezidenta republiky Miloše Zemana. Jenom připomeňme, že slib nový prezident skládal nikoli do rukou nejvyššího představitele sněmovny, ale tentokrát senátu. V politických kruzích se traduje, že tahle výměna nebo tahle změna byla učiněna trošku i proto, aby mezi sněmovnou a senátem byla jakási rovnováha a možná i proto, že někteří senátoři si stěžovali, že senát je méně viditelnou komorou. Proto tahle velmi výrazná a významná úloha pro předsedu senátu. Miloš Zeman tedy složil prezidentský slib, jak ústava předepisuje, bez výhrad. Pak jej stvrdil rukou dání předsedovi sněmovny a podpisem. No a pak jsme vyslechli jeho úvodní inaugurační projev, o kterém už dopředu říkal, že jej nebude číst, protože v souladu s jeho tradicí bonmotu říkal, že ten, kdo projevy čte, tím prokazuje to, že umí číst. A když jsme u těch bonmotů, tak Ostrovy pozitivní deviace, tedy téma, o kterém mluvil prezident Zeman ve svém projevu, sám říkal, že to je jeho téma posledního 20letí. Už od něj zaznělo mnohokrát. Prezident také hovořil o ostrovech negativní deviace a vedle kmotrovských mafií a neonacistických bojůvek také mluvil o části médií. A mimochodem, to byla jediná chvíle, kdy v průběhu jeho projevu zazněl i potlesk. Ale z toho, co říkal, bych ještě připomněl, že mluvil o významných a úspěšných osobnostech České republiky a naznačil, že by chtěl udělovat větší počet státních vyznamenání. Tedy, pokud to je možno takto interpretovat, tak zřejmě i více než jeho předchůdce Václav Klaus. V tuto chvíli tedy bude odnesena i státní vlajka a vlajka prezidenta republiky, která by už teď, tedy ta její podoba, která se vyvěšuje na stožár, měla vlád i nad Pražským hradem, protože Pražský hrad už má opět prezidenta Miloše Zemana. Nový prezident se teď odebere do reprezentačních prostor Pražského hradu, nad kterým, jak vidíte, vlajka, no možná nevlaje, protože je bez větří, ale rozhodně je tam vyvěšena. A nového prezidenta pak samozřejmě čeká i slavnostní přehlídka, kterou vidíte v přímém přenosu České televize. V tuto chvíli prezident republiky Miloš Zeman s manželkou Ivanou odcházejí z Vladislavského sálu
Pražského hradu. Miloš Zeman v tomto sále byl mnohokrát při různých příležitostech, ať už jako předseda sněmovny, předseda vlády, anebo i jako bývalý premiér, kdy jsem byl zván na významné události, jakými jsou třeba udílení státních vyznamenání v den státního svátku 28. října. Dnes odtud poprvé odchází jako prezident republiky, kterým bude, jak už bylo řečeno, po příštích 5 let.